Tak. Vypadá to na první záběr od kapra. Půlky řeky. Jsem tomu moc nevěřil, věřil jsem spíš tomu prutu, co je pod nohama. Ne, doleva ne. Tam je nějaká váska. Tam přes vásku. Ale dostal jsem mu z vásky, takže to vypadá super. Ale určitě to není mimo nebezpečí. Se rozhodl, že to švihne tu. No, se mi nelíbí. Očekávám ještě nějaký výpady u břehu. Kam tam jdeš? No tak. Jsi zlupl? Tyjo, to je kapr.